Dnešní videoblog bych měl, už jsem jel na tom elektrokole v terénu a dneska jsem si říkal, že bych to vzal po normální silnici, trošku se projel a vyzkoušel kvality toho elektrokola, jak jezdí. Tady máme auto, musíme počkat a dát přednost. A teď to dáme na tempomat a jedeme. Tady ukážeme, že měníme směr. Zkusíme tu kameru přizvednout, ať se tak nekýve. Na elektrokole je báječná věc, že si můžete, i když nemáte moc sil, dojíždět běžní cyklisty a v pohodě je předjíždět. Když jsem si vlastně tohleto elektrokolo pořídil, nebo přestavěl, já jsem ho měl 4 roky ve sklepě a nikdo na něm nejezdil. Ale pak, když jsem si pořídil tu elektriku, tak mě na tom baví právě, když přede mnou někdo jede a já ho chci předjet. A běžní cyklisty nechávám naprosto za sebou. Někdy se mě občas nějaký cyklista drží, ale když je to do mírného kopce, tak to stejně vzdá. Jinak cestovní rychlost tady toho přestavěného elektrokola je kolem 30 až 35 km/h. Záleží, jak moc šlapu. Teď zrovna kolem 32, protože jedu do mírného kopce a nechce se mě moc šlapat. Tak šlapu jenom zlehka.
Jinak kdybyste si chtěli nějaké takové kolo postavit, tak já bych to dělal tak, že už bych žádné přehazovačky na tom kole nenechával a nechal bych tam jenom ten nejtěžší převod. Já většinou i na ten nejtěžší převod do kopců to vyjedu, takže a to nemám žádnou velkou sílu. Ten motor je báječná věc. Bez toho bych vlastně už dneska na kole ani nejezdil. To byla nádherná motorka. To jsem ani nečekal, že něco takového potkám. Kdybych šlápl víc do pedálu, možná bych ho dojel. No to přeháním. Dneska je opravdu krásné počasí, tak to stálo za nějakou projížďku. Takovou kratší. Tady vlastně na Skalní mlýn. Tady ukážu, že jdu doleva. Ať mě autobus vidíte, že teď jsem šlápnul do pedálu a že i ty auta mě tak neodjíždí. No, už jedu skoro 40. Musím zpomalit, nestačím s dechem. Mě chce předjet autobus, tak radši zpomalím a pustím ho. A víte, je to rychlé kolo, i když se tak nezdá. Někteří se pozastavovali, že mám vpředu úzký plášť, že je to vlastně taková kaluska, ale zjistil jsem, že vpředu takový úzký plášť je velice výhodná věc a ten balon, silný plášť jsem dal dozadu, aby jízda byla pohodlná. Takže je to pěkně měkký a vpředu se to zase hezky řídí. Je to vlastně trošku styl chopper a pořádný sedadlo, to jsem si taky udělal, aby jsem měl pohodlnou jízdu, aby mě z toho nebolel zadek, což je u těch kol někdy problém. No vidíte, už jsme tady u penzionu Macocha, takže za chvilku
kdy jsme měli být na skalním mlýně. Díval jsem se na nějaká ta videa o horských kolech, tak mě překvapilo ty horská elektrická kola, že ty profesionální stroje nic moc nevydrží. Tam vlastně testovali kola do kopců a rozhodně nejezdili tak rychle jak já. A ještě jim to vydrželo jen 20 km. Já mám akční rádius tady s tímto kolem 30 km a když přišlápnu, tak už jsem ujel i 50. Ale to jsem pak využil v Černé Hoře, když jsem si dal kofolu, tak mě pán nechal baterku trošku dobít. Což je taky výhoda. Tehdy jsem měl nabíječku sebou a když ji trochu dobijete, zase to krásně jede. A tady jede závodník. Podívejte se, jak jede rychle. Viděli jste ho, ten namakaný chlap. Já ho přivedu. Já vám ukážu rychlost. Takhle jsem to dělal, když jsem byl do toho Adamova za tím motorkářem. Ale tady toho si pěkně podáme. Má dres, takže bude namakaný. Musím trošku šetřit síly, protože tady je to z kopce a tady to dobře jede i těm cyklistům. Musíme se přiblížit potichu. Tak uvidíme,
jestli nám to vrátí. Tentokrát provokuju. Tak možná jsme ho setřásli, nik za nama se nežene. Tak zpomalíme trochu, přece jenom už taky s tím dechem nemůžu, tak to tak nepoženem, uvolníme, hodíme tam srček, však on se objeví. Mu to nedá. A tady jsou motorkáři. Koukejte. Nádhera. Nazdar. Aha, tak to zdravil toho za mnou asi. Já jsem teďka takový předskokan. Další motorkáři. A to jsou pořádný mašiny. A podle zvuku ho slyším za mnou. Já tady zpomalím.
No už jsme skoro doma, tady zabočíme. A už jsme se třásli v kopcu. Vždycky elektrokolo vítězí. Tady ukážeme doprava. A teď to vždycky vezmu tady. Taky doprava. No a už tady odbočíme na Písečnou. My přehodíme ale převod, ať to do toho kopce pěkně jede. Tady máme trošku silnici. Takže to by bylo z dnešního videoblogu. Všechno, projeli jsme se na tom elektrokole i pro normální silnici. A jsem si to užil. Takže se mějte. Zase někdy něco natočím.